Po celý advent jsme přinášeli zvláštní nedělní vydání rozhovorů trochu pohádkových, trochu duchovních, ale vždy adventních. Dnes chceme tuto sérii zakončit rozhovorem s emeritním arcibiskupem pražským Dominikem kardinálem Dukou. Rozhovor pro, aby bylo jasno, vedl Luboš Procházka. Mým telefonickým hostem je dnes pan kardinál Dominik Duka. Dobrý den. Dobrý podvečer. Pane kardinále, jak trávíte adventní čas? Je pro vás hektickým časem, nebo je to letos trochu klidnější? Tak, já vám musím říct zcela jistě, že jsem jaksi emeritní arcibiskup, tak v tomto smyslu je pro mě mírnějším nebo klidnějším. Na druhé straně ale, protože arcibiskupství je poměrně dost rozbujelý a košatý útvar, tak stejně trošičku na mě i doléhá, když je to ten ohlas adventních setkání. Některých se účastním, z některých se omluvím. No a potom v mém věku, to jsem pozdal už letos, je přece jenom to zdraví a výdrž už není tak pevná, takže jsem si asi 3-4 dní odpočinul. Ne přímo v posteli, ale v takovém izolačním klidu, abych na druhé, jak si by řekl, nekašlal bakterie či viry. Pokud jde o svátky jako takové, které nás čekají o víkendu, tak budete se účastnit těch důležitých akcí, jako je například půlnoční, nebo to opět bude v poklidu a potkáte se spíše s přáteli a vyberete si to nejzásadnější? A tak já, víte, jsem člověk, který si nedovede představit vánoční svátky bez půlnoční mše. Ale budu se jí účastnit jako jeden z těch kněží, kteří budou doprovázet arcibiskupa, budu na ní přítomen. A protože za ta léta jsem vytvořil určitý štědrovečerní stůl, který se skládá z lidí, s kterými jsem spolupracoval, ale kteří během let ztratili své manžely a podobně, a takže to je takové setkání s přáteli v mém, tedy současném bytě, arcibiskupa na odpočinku a s nimi strávím jako štědrovečerní večer. No a pak se vydám do katedrály, abych spolu s celým s tím, bych řekl, velkým zástupem, který tvoří 3-4 tisíce, někdy 5 tisíc lidí, oslavil narození Krista. Co vy vidíte jako hlavní poselství vy sám z pozice emeritního arcibiskupa pro český národ k letošním svátku? Země nezažila jednoduchý rok, ať už jde například o politickou situaci. Stále tak se řeší situace na Ukrajině. Nově od podzimu na Blízkém východě. Všichni se možná hrnou za dary, všichni si říkají, co by si popřáli k Vánocům. Kdyby vy jste měl prostřednictvím podcastu Otázky Luboše Procházky říci vaše poselství pro český národ k letošním svátku? Víte, české Vánoce jsou ojedinělý fenomén. My jsme národ, který první přeložil Bibli do novodobého jazyka. Díky staroslovinštině. To nás spojuje se všemi slovanskými národy. Ale to nás také staví mezi 4 či 5 národy světa, kteří si přeložili Bibli do svého národního jazyka již ve středověku. A ten středověký překlad byl určen pro ženy, řeholnice, tam, kde je křižovatka a Václava Havla ke svaté Anně k Dominikánkám. A tam se nemluví jazykem ani lékařů, jako byl svatý Lukáš. To není novorozenec, to je děťátko, nemluvňátko, to jsou naše koledy. Ty koledy, které vytvořily bohatství střední Evropy. Nezapomenutelné. A tyto Vánoce, kterých víme, co znamená matka, otec, rodina, domov, jsme prožívali v rámci historie v tak neobvyklých situacích. Já to mohu říct ze své vlastní zkušenosti starého muže. Proto i tyto letošní Vánoce, jak víme,
pro mnohé nám připomínají do jisté míry nejenom začátek studené války, ale i horké války, tak jako k tomu došlo v Koreji a podobně. Dneska je to Ukrajina, je to Střední východ, Izrael. Je to otázka velice komplikovaná, ale vždycky morální zásady jsou jasné, kdo si začal a kdo se stal obětí. Přesto si myslím, že i tyto Vánoce by pro nás měly být jaksi takovým tím hlubším prohloubením našeho vztahu. Vždyť Vánoce vždycky u nás změní atmosféru společnosti. Abychom si řekli, že tato atmosféra, kdy se dovedeme usmát, když chceme i maličkostí udělat radost druhému, když vzpomínáme na ty, s kterými už se nemůžeme setkat, ale chystáme jim prázdný talíř, co kdyby přišli, to je, bych řekl, obrovská výzva. Abychom si uvědomili, že člověk člověku má být druhem, přítelem a ne protivníkem, anebo jenom jakýmsi kolečkem v té velké mašinérii dnešního světa. To nám vlastně připomínají Vánoce. Protože vždycky o těch Vánocích se podíváme do těch jesliček, do toho Betléma, a české Betlémy, to je také určitá rarita a poklad. A najednou vidíme, že lidské dějiny, jaké popisuje Bible, jak také jsme vstoupili do života Izraele, proto budu myslet na Izrael, na Betlém jako město. My se díváme na to malé dítě a uvědomujeme si, že 800 let před jeho narozením kněz Izajáš, do jisté míry člověk, který byl příbuzný s judskými králi, vidí v narození dítěte budoucnost. A myslím si, že toto bychom si měli uvědomit. Mojí generací, tvojí generací, naší generací, svět nezačal ani neskončí, ale vždycky zde je veliká naděje. A můžeme si říci, že to, co nazýváme poznáním, vědou, nás přivádí k určité pokoře. To, co víme o vesmíru, říká doktor Grigar, jsou 4-5%. To, co víme o člověku, říká pan profesor Beneš, jsou 4-5% o jeho mozku, o jeho funkcí. Buďme pokorní, ale buďme také velkorysí a pochopme, že život bez smyslu, vesmír, který by neměl smysl, je potom místem, kde se bojíme. A těch apokalyptických strašáků, které nám staví před oči nedomyšlené projekty, těmi se nemusíme tak docela nechat deptat. A odpovíme tím chodským bůli své haburem. To jste řekl moc hezky. Vy jste zmiňoval městečko, město Betlém. Tam, pokud se nepletu, prý není vzhledem k okolnostem toho konfliktu na Blízkém východě ani sváteční výzdoba. Jak myslíte, že tam ty svátky mohou proběhnout? Případně pokud máte informace, jak by mohly proběhnout? Proběhnou určitě i bez těch vnějších. Já jsem, víte, prožíval Vánoce v 50. letech bez tatínka. Prožíval jsem Vánoce na lůžku pacienta, prožíval jsem Vánoce na vojně, prožíval jsem Vánoce na dvorské věznici a vždycky to byly Vánoce. A vždycky jsme zpívali koledy. Já nespěvák jsem vedl zpěv. Dovedete si to představit? Všichni byli spokojení, já také. Vy sám máte k letošním svátkům nějaké přání? Nebo je to to, o čem jsme právě před chvílí hovořili, tedy o tom sklidnění se a uvědomění si hodnot a tradic českých Vánoc? Moje přání je, abychom ty Vánoce s rybovou mší, s koledami, prožili s tou hlubokou nadějí, kterou vložil Bůh do člověka. A proto se narodil v Betlémě jako Ježíš Kristus, kterou vkládá každá maminka, každý táta do toho svého potomka. Prožijme Vánoce v
této atmosféře a uvidíte, že budeme silnější. Úplně poslední otázka od Luboše Procházky. Když už svátky budou a budete mít ty tradice, o kterých jste hovořil, upínáte se o Vánocích také k nějaké zajímavé kinematografii. Spousta Čechů bude sedět u televizí, budou sledovat tradiční pohádky, nové pohádky nebo kultovní filmy. Upínáte se o Vánocích k něčemu zajímavému v televizi nebo spíše k zajímavé knize a k rozjímání? Já se vám přiznám, já nejsem dítě televizního věku ani počítačového. Čili pro mě Vánoce jsou opravdu tím prožíváním toho velikého tajemství Vánoc, narození Krista. To je historický fakt. A toto dítě změnilo náš život. A ukázalo nám, že cesta do svobody vede jedině cestou lásky a odpovědnosti, zápasem o svobodu. To mě zůstává. No a určitě si prolistuju především knížky, které jsem dostal. Ale kultovní, bych řekl, film Štědrého večera nemám. Ani se nedívám na půlnoční, protože jsem v kostele, nyní v katedrále svatého Víta, budu tam zas, jako spolucelebrující, takže to mě úplně dostačí. Myslím, že máte velmi příjemné plány a já moc děkuji za vaše poselství, za vaše myšlenky pro diváky a posluchače podcastu Otázky Luboše Procházky. A pokud možno, přeji vám pevné zdraví, krásné Vánoce a věřím to poselství, že se český národ na chvíli zastaví a zamyslí se nad legendárností a kultem českých Vánoc. Děkuji vám moc. Já děkuji taky a totéž přeji vám a všem, kdo to budou sledovat.